řízení tohoto auta potřebujete především závodní helmu a pár závodních rukavic, které si před jízdou musíte kvalitně nasadit, aby vám seděly. Sadit tak, aby vám neklouzly po volantu. Vyhrnout rukávy, mohli by vám překážet v zatáčkách. Zjistíte, jestli nemáte zařazenou rychlost. Zabrzdit ruční brzdu. Se sešlápnutým spojkovým pedálem řádně nastartovat motor. Motor se musí před jízdou prohřát. Když je motor zahřátý, můžeme se vydat vstříc jízdní dráze, ale nikdy ne bez bezpečnostních pásů. Tyto bezpečnostní pásy jsou také závodní. Jsou široké a velmi bezpečné. Zapneme si do sponky a jeden kus a ten seru. Jízdě si můžeme sundat rukavice i helmu a na posilnění si můžeme dát lahodnou hruštičku. Hruštičky já dám, pojď. Pytlik. Má krásnou prdel, tak se do ní zakousněme.